Vážení zákazníci, dovolte nám vás seznámit s naším projektem, který jsme realizovali z hlediska revitalizace zateplené fasády pro bytové družstvo Letovská 544 Praha 9 Letňany, které vidíte zde. Probíhala zde revitalizace zateplené fasády z hlediska hloubkového parního čištění, následné zpevňující ochrany povrchu s biocidní ochranou proti zanedání a tří vrstva samočistící fotokatalytická ochrana povrchu s desetiletou garancí na trvale čistou fasádu, která nebude degradovat, nebude šisovat, nebude zelená, nebude šednou a je zcela probarvena do původních barev bytového domu, tak, jak si zadavatelé přáli. Celá realizace byla provedena v ploše 1350 metrů a trvala měsíc a půl za přispění družstva a veškerých lidí, které se na tom podíleli. Práce byly dokončeny v termínu dle smlouvy o dílo a ke spokojenosti celého družstva předány.